hydroplán se fakt vede furt, to chýbá až nahoru. A tady hnedka první, hned začíná vzadu to vidět, že se vlastně skládají táhlo. Že to táhlo nejde něco, už dvakrát dělali. Nemělo by se nikde bloknout. Jsme to zkoušeli, měli jsme to. Nevím, proč to musí, ale musí to. Olomouc Info, Oscar Kilo, Oscar Unico, Quebec 45, Tak to je jenom tady na betonradě, tady není. Tak zkusíme to nahodit. No, toto potom jeden. Go! Maro, víš ho pěkně? Marku, víš ho velmi do závěru. Já jsem víš, že to je. Myslíš, že on to škále?
tam rozsvítíš, tak to dopadne. Ne, to šeše, to jo, to je normálně. Viděl jsem, myslím, že mi to vyjde tam a ještě jsem tady udělal kolečko a až jsem zmačkal svítič, tak to chcípla. Kozírek tak zdechnout šel, no. Musí se. Tady, co tam připalo, tady chybí pár šroubků, tady nesypuje ze záletu, nebo... No, času jsme skončili, pořád. No proto, já si myslím, že dneska to stačí, že to bylo velice úspěšné. Já už jsem vynervovaný dost. Musím pokračovat. Do mě. Fakt to vypadá, že to bude Tady, asi dobrý. Děkuju. Akorát je to strašně živý, jak to nemá nějaký zapětí, tak to je živý, tak na kníčku strašně koulostivý a ty zatáčky jsem ještě moc neskoušel, ale On má tak ze 5 skoro ty 3 stupně. jo. Řekl, nemá spiru, on si udělal sám. Jasně. Ale je to tak opravdu strašně živý, křidílka. Jo, to chce všechno vyzkoušet, ale já si myslím, že na poprvé to stačí. Ty teploty opravdu tam byly 700 na pravým. A když jsem říkal tak jako volněji, tak byly vysoký. A když jsem přidal na plno vystoupání, tak to bylo 650. No, ale se to vyplachuje, takhle se a v hlavách tam bylo něco přes 200. Rychlosti odpovídají. Za tenhle dají 650. Ono to bude, ale tam chce asi se řídit ještě karburátory, oni nebudou úplně stejný. Větrání by to chtělo. Stane se. No, ne, tak jako, že to je takový staré, že si to jako, já to zkusím, až to máš až třeba v Olomouci s barákem a tak, kdy náhodou to něco udělalo, se to spadlo. Neskočil jste si to pro sebe. Ne, to je natažený, dotažený a jede to dolů. To se pro sebe. Takže výškovka to nepřetáhne. No. Jako to křídlo. Raďo, vidíš. Pojď si dál.